Vítejte u nového videa Touch My Body Challenge. Jedla jsou následující. Zdvojice zaváže oči. A nastaví prst. Druhý vezme prst a položí ho na libovolnou část svého těla. Ten si zavázanými očima se snažíš uhodnout, která část těla to je. Můžeme začít. Vezmeme se prsty, dám ho na libovolnou část těla. To je na ruce, a to na palce. Nebo to, že? To je na noze, to je ponožka. Čelo. No. Ne? Pokračujem! Šalenka. Že to bude kača. Pro vlasy. Počkej, se postavíme. Bože, mě oni sleš. To jsou zuby. Ne? Ale jo. Co to je? To je tvář? Jo! Jak ty to tam máš? Je to tady? No, vůbec.